Praha hostí 62. ročník nejprestižnější světové výstavy novinářských fotografií. Ta každoročně objede více než 100 měst v 45 zemích světa. Do této výstavy se přihlašuje obrovské množství fotografů napříč celým světem a vlastně ta kolekce vítězných nominovaných snímků potom putuje po celém světě a jedna z kolekcí právě dorazila do Prahy. Na výstavě nechybí ani vítězný snímek amerického fotografa Johna Moora. Ten zachytil plačící holčičku během zatýkání migrantů na mexických hranicích. Asi 12 žen a dětí přišlo z Mexika do Ameriky, aby hledali politický azyl a agenti při jejich zadržení vždy odloučili rodiče a děti. Já jsem fotografoval v momentě, kdy matka při zatčení položila dceru na zem a ona začala plakat. Emotivní fotografie obletěla celý svět a dostala se na titulní stránku deníku New York Times nebo časopisu Time. Mezi 156 vystavenými fotografiemi nechybí ale ani další zajímavé snímky zachycující nejrůznější situace. Jsou zde emotivní fotografie z přírody, například fotografie žab, které vlastně chytají v Rumunsku a useknou jim zadní nohy a potom je živí vrátí jako do vody a nechají tam vlastně takhle trpět a umřít, je pro mě také velmi emotivní fotka. Výstava je k vidění v prostorách staroměstské radnice a to až do konce června.